To má tu věc pořád na rameni? Co budou dělat? A jasně, můžete mi udělat takovýhle dort? Levou zadní, to zvládnu. Vezmu si mouku a mléko. Teď rozbiju dvě vajíčka. Dám tam máslo. A taky cukr. A všechno to hezky promíchám. Povedlo se mi skvělé těsto, viď Wednesday? Ruko, jen do toho. Dej tam nejdřív mouku. Jo, do misky. Pak tam naleš mléko. Pak tam dáš vejce. A nezapomeň taky na cukr. Teď to všechno zamíchej. A já přidám něco svého. Ano, to je rozhodně lepší. To se povedlo, Ruko. Co? Ruka to udělala za ní? Tak jo, Bene. Dej se dohromady. Musí začít vařit. Já svezu mafiny, udělám z nich první patro a teďka na ně dám šlehačku a další vrstvu menších mafinů. A další šlehačku. To je krása. A ta šlehačka je vynikající. Co to tam ta ruka válí? No, můj dort je skoro hotový. A kde je ruka? Neviděl nikdo? No nevadí, začnu se věnovat dortu. S pomocí mého nože to tady vyříznu. No, aspoň tohle mi ruka nachystala. Trochu sem, trochu tady. A je to opravdový mozek. To je co? Líbí se ti to, Betty? No, jasně, růza. Fajn, dort se sám neudělá. Je čas udělat druhé patro. Korpusky pomažu krémem. Nezapomínejte i na boky. A teď ho uhladím stěrkou. Nádhera. Akorát dortu ještě chybí nějaké pěkné ozdobení. Hned to napravíme. Formečky pomažu mléčnou čokoládou. A pro rychlejší stuhnutí postačí tekutý dusík. Teď tam dá nutelu. A lískové oříšky. Pár tahů štětečkem. A mám 100 opravdové M&M's. Velké dám sem. A těmito malými dort posypu. Ach ano, můj dort je dokonalý. To jsem dobrá, že je Wednesday. Je to moc sladký. A já si tam dám krev. Ještě víc. No a ještě oči. Co bychom si bez nich počli? To už je lepší. Peč mu duhu. Taky jsem dám taky. To je skvělý dort. Wow, Wednesday. O, tvůj dort vypadá jako živý. Jasně, že je živý. Vždyť je to mozek. Tak už to ochutnej. To je to obrovský dort M&M's. Co to je mozek? Jo, radši začnu barovým dortem. Je to jen šlačka a mafiny. Je to dobrý, ale není to opravdový dort. Fajn, teďka ochutnám dort šéfky Betty. Wow, to je obrovský bonbon. A je šíleně dobrý. A myslím, že dort bude ještě lepší. Betty, to je výborný. A teď je na čase ochutnat dort Wednesday. Doufám, že to není pravá krev. Počkat. To je jahodový syrup. A tohle jsou oči plněné taky syrupem. To je vynikající. Wow, a samotný dort chutná taky báječně. Wednesday si vítěz. Nemůžu se od něj otrhnout. Gratuluji, Wednesday. Tenhle dort prostě miluju. Počkat, on se hýbe. To je lidská ruka. Ach ne, pomoc, mám jí na hlavě. Sundejte to někdo. A tady si ruko. No, co je to tam? Takže chci těstoviny. A nudle nebo tak něco? To umí dítě. Mám tu instantní nudle.
otevřu víko, nasypu tam koření a postavím vodu v konvici. To je všechno. Co je na tom? To je ale hrůza. Benzín na talíři si pláne chutné červy. Myslím, že to peč nebude moc chutnat. Nech mě to vyhodit. Vy se takový měkoty. Fajn, udělám jí těstoviny. Jen do téhle želé směsi přidám vodu a trochu červeného barviva. Mícháme. Teďka ufiknu zahradnickou nůžkou přebytečnou část brček ve sklenici a zaliju to svou směsí. Zatím rozdělím sušenky Oreo a dokud se nikdo nedívá, nemůžu si pomoct, ten krém je fakt dobrý. Teď udělám ze sušenek drobenku, dám ji na talíř a za tuhle želé dostanu z těch brček. Vypadá to pěkně, jako červíci. Dám je na svou drobenku a je to. To jsou špagety, co? Jo, benzín je zase ve svém repertoáru. Ale já dělám domácí těstoviny. Tak, teďka ještě uvařím. Dostavu al dente, jak jinak. Proč se tak namáhat? Když stačí už udělané nudle zalít vařící vodou. Tady zavřu víčko. Řekl jsem zavřu víko. Hej, nejde to. A jasně, mám to. Bezpečně to zatavím žehličkou. Haha, uč se, Betty. Kéž bych se měla čemu učit. Tak těstoviny už mám vařené. Teď jdu smažit. To je paráda. Teď je posypu sýrem. A na ozdobu tam dám pár rajčátek. Prostě mistrovské dílo. Tolik práce, moje nudle jsou stejně dobré. Teď je otevřu. Sakra, s tou žličkou jsem to trochu přehnal. Co dělat? Jasně, mám to. Prostě to brčko připevním žvíkačkou. To byl nápad. Tadám, moje nudle jsou hotové. Naše taky. Vy se toho teda udělali? Začnu s tou nejbezpečnější variantou. Oj, nejsou moc tvrdé. Nějaké suché těstoviny. Fuj, nechutná to nic moc. A tohle jsou červy v hlíně nebo co? Asi nejsou živí. Dá se to ochutnat. Drž se, Paige. Počkat. To je želé a Oreo. Je to výborné. Tak se tam má, Ben? Bydlička mi asi bude k ničemu. Jestli to správně chápu, tak musím použít brčko, abych propíchla víčko. Fuj, to je žvíkačka. Ochutnám to. Vývar je docela dobrý. A nudle taky. Bene, vyhrál jsi, mi to fakt chutné. Opravdu? Já jsem vyhrál? Jo, takhle se to dělá. Oj, promiň. Co to bude teď? To je ono. Jo, hele, tentokrát chce čokoládovou sušenku. Přesně jako na obrázku. To je lehký. Není co vyrábět. Stačí vnet z krabičky. A je to. Dám si jednu. Mňám. A co dělají holky? Tentokrát neprohraju. Vezmu si mouku a mléko. Dvě vajíčka. Všechno to smíchám. A teď musím těsto vyválet. Ale to je pro mě jednoduchá záležitost. Nadarmo jsem se svou vzala svůj oblíbený váleček. Teďka vykrojovátkem vykrojím budoucí sušenky. Ať je těch tvarů několik. Vykrojovátko mě nikdy nesklame. To je krása. Oj! Ben, zde, co to tam máš?
Jen gilotinu na těsto. Musím ho rozdělit na kousky, ne? A teďka udělám z těch klobásek prstíčky. A co by to bylo za prsty bez nechtů? Tak, dám je na plech. A ještě si udělám polevu z cukru, vody a zeleného barviva. Všechno to zamíchám a tou polevou pomažu svoje prsty. No, je čas je upéct. Zapojím dráty a jdeme na to. Jo, to je paráda. A máme upečené. Jak se ti líbí moje pečení, Betty? Neobvyklý. Moje sušenky jsou taky upečené. Teď je musím obalit v čokoládě. A mám tolik barev čokolády, kolik mám formiček. Stačí, když je položím na sebe a můj hambáč ze sušenek bude hotový. Podívejte se na něj. To je hrozný. Vy jste tak pomalý. Já mám všechno udělané už celou věčnost. Ale ne. Kam se poděl všechny sušenky? Co mám dělat? Nápad. Udělám jí místo toho toasty. Seženu nutelu z bílé čokolády. Krásně voní. Ale ne. Toasty jsou spálené. No fajn. Namatlám na ně víc nutely. A spojíme. Tyjo, to je jako pravda je Oreo. I když má špatný tvar. Ale to hnedka napravím. No, to už je lepší. To je hnusné i pro mě. Fajn, ochutnávej, Paige. Páni, tentokrát se opravdu všichni snažili. Ty další ní kromě Bena. Co to vlastně je? To už někdo přede mnou jedlo? Všechno to teče. Ne, díky, to jíst nebudu. Co tam máme dál? Myslím, že to jsou prsty čarodejnice. Ochutnám je. Tyjo, to je moc dobrý. Nemůžu se od nich otrhnout. Dobrá, a teďka ten hamburger. Tolik různých sušenek. Je to jako brodový hambáč. Tahle houska je výborná. Ochutnám to celé najednou. Je to tak křupavé a tak čokoládové. Tyhle sušenky prostě zbožňuju. Betty, jsi šikulka. Vítězství je tvoje. Opravdu, konečně. No co, to se ani nemůžu už radovat. Moje želé bude nejlepší. Má stylový vzhled a nezapomenutelnou chuť. A jestliže tam dám trochu třpytek. Ty jsou ale krásné, koukejte. No, už to je hotové. Myslím, že moje taky hotové. Wow, to je studená obrovská láhev želé. Podívejte se na to. Koukejte. Páni, ty padají nádherně. Začnu s touhle fantou. To je krásná modrá, wow. To je tak lahodné. A co je tohle? Včela? To je divný. Co to máme dál? Tahle růže vypadá výborně. To je tak lahodné. Mňám. Tyjo, a ještě můžu nafukat bubliny. To je zábavné a moc dobré. A teď ochutnám poslední. Vypadá to trochu nechutně. Ale se mi to ochutnám. Je to dobrý. Oj, co se to se mnou děje? Ježiši, ne, to radši pít nebudu. Tohle bylo nejlepší, jo? Ne, moje chutná líp. Jsem profík. A teďka chci tohle lízátko. Jako tohle, je nádherné. Ha, už vím, co udělám. Vezmu si panenky. Teda spíš jenom jejich část. Utrhnu jim ruce. Na co by ti panenkám byly? A teď se vezmu hrneček. Dám se na potínku. Nasypu do něj cukr, vodu a všechno to smíchám. Moje lízátko bude nejlepší. A jistě, že bude černé, jak jinak. Předám tam barvivo a míchám. Jo, budou to skvělá lízátka.
teďka tu směs nalil do sklenice. A dále do ní namočím ruku. Chvíli počkáme. A vyndáme hotové lízátko. To je paráda. A ten černý cukr na rukách vypadá jako rukávy večerních šatů. O co máme myslet já? A lžička, to by šlo. Zasypuji cukrem. A použiju hořák. Tak to bude mnohem rychlejší. To je plná magie. Oj, nějak jsem to přehnala. Ochutnám to. O, to tak pálí. Můj jazyk. Zkus to schladit. Souhlasím. Měla bych to do ledničky. Dám to na chvíli sem. To bude lepší. O, to je skvělé. Já nasypu cukr do tohohle červeného syrupu. To je ale krása. Tam má hodnou cukrovinku. Perfektní. Ještě to budu chvíli míchat. A teď už je to hotové. No, takovouhle to mám klobásku. Teď ji rozválím. Bellissimo. Ještě by to chtělo jednu bílou. Udělám dvě a udělám báječné lízátko. Teď ty klobásky stačím a budu je tvarovat. Jsem geniální. Velkolepé umělecké dílo. Jako z pohádky. Tak co, mé lízátko? Už je hotové nebo ne? Ojoj, můj jazyk! Nejde to dolů! Aj, to bolelo! Donesu ho, Kate. Mám to, podívejte, jaký mám lízátko. Wow, to je ale výběr. Co to je? Že to ani nevoní. Fuj, chutná to nechutně. A co pak je tohle? To je divný. Ale voní to hezky. Docela mi to chutná. Co? Proč mi panence utrhla ruku? Za co? To je hrozný. A to lízátko musím ochutnat. Vypadá krásně. Tyjo, a ta chuť je prostě báječná. Jo, tohle je nejlepší. Jo, no já jsem o tom nepochyboval. Už to skoro mám. Chci melón. Tyjo, ten je tlustý. A jak mám rozbít? Co takhle pěstí? Musím použít veškerou svou sílu. To je ono, dělej. No, nejde mi to. A já použiju tuhle motorovou pilu. S ní to půjde rychle. Hej, proč? Neházej to na mě. Venzi, buď opatrná. Fuj, to je hnus. Jsem psal od melounu. Udělám krásný meloun. Udělám ho ve tvaru mozku. Jo, to se mi fakt povedlo. To je ale hnusný meloun. Já to udělám mnohem hezčí. Tak, kousek vykrojím. Tohle mi je k ničemu. Vezmu mixér a celou dužinu proměním v tekutinu, aniž bych se dotkl kůry. Teď musím všechno vylít. Dále si do misky nasypu želatin a přidám tam trochu vody. Zamíchám to. A jestliže tam přidám barvivo. Já udělám sladký meloun. Bude to vynikající. Konzistence je perfektní. Bude to duhový meloun. Fuj, to je nechutný. S tím nesouhlasím. Pokračujme. Nejdřív tam meluju červené želé, pak oranžové, pak žluté. Budou to všechny barvy duhy v jednotlivých vrstvách. To bude nádhera. A zakryju to melounovou pokličkou. Oh, můj meloun je úžasný. Co je to za zvuk? Já tě zlomím. Dostanu tě. Aj, pohmoždila jsem si ruku. Moc se ti omlouvám, to tak bolí. Musím pomoct. Hele, co mám? Ty jo, ruce jsou zachráněné. Jsem jako kotě. Jo, docela jo. Už do toho melounu nemlaď, prosím tě. Podívej. A je to. To je vše, to bylo tak snadný, díky. Jo, bylo. Tak vezmu soužičku a zkusím do něj zapíchnout. A? No, tak to je můj recept. Dobrou chuť. Kterým melounem začít? Dobrá, začnu tímhle. Kousek si neberu lžičkou.
A ochutnám. Je to docela dobrý. Obyčejný meloun. O, co je to za mozek? Nějak se mi nechce jíst. No dobrá, ochutnám to. Není to špatný. Docela dobrý. A co je tohle? To se mám sama rozříznout. No dobrá. Vezmu nůž a rozsekám ho. Co pak tam asi bude? Wow! To je nádhera! To je duhový meloun! Je to sladké báječné želé! To je ten nejlepší meloun, jaký jsem kdy jedla! Tenhle vyhrává, to je jasný! Co jsi říkala? Jo, tenhle vyhrává, není špatný! To není fér! Co pak to asi bude teďka? No, je to hotové! Chci sendvič! Takový velký a výborný! Dobrá, hned to bude! Jasně, udělám to! Jdu na to! Chléb nakrájím do tvaru šestiúhelníku. Teď ještě sýr, ten nakrájím taky. Budu mít velmi dobrý sendvič. A jestliže tam dám červenou papriku, ta je nezbytná. Trochu omáčky tabasco na okořenění. Uj, je tak pálivá. To je paráda. Dám toho tam víc. Navrch dám chleba a ozdobím to šunkou. A teď je musím pořádně osmáhnout, až zčernají. A je to bezpečný. Dobrá, já si vezmu toustovač. Myslím, že je bezpečný. Sem dám chleba. Trochu barevného posypu. To je pěkný. Vlastně nejvíc posypků. Gumové hady, marshmallows. Co by to bylo za sendvič ve sladkostí? Jo, bude to výborné jídlo. Teď zavřu to víčko. Oj, musím trochu víc přitlačit. No tak, zavři se. Tak. A to pálí. Ach jo. Páni. Ty jsou fakt horký, ale moc dobrý. Jo, moje sendviče jsou tak akorát. Co to děláte, holky? Podívejte se, jak pracuje profesionál. Trochu sýra a šunky. A mám z toho takovouhle věž. A jistě, že udělám strouhanku z Cheetos. Rozrtil jsem je. A teďka do toho namočím sendvič. Ne, vezmu vajíčko, to bude líp držet. A teď namočím sendvič do vajíčka. A obalím ho v Cheetos. Teď na lodu pánuje olej. A hezky to usmažím. To bude chutnat prostě skvěle. Tak, teď ho vytáhnu. To je pětihvězdičkové jídlo. Báječné. Dobrou chuť, Kate. Dej si. Tak, kterým začít? Rozkrojím si tenhle. Uo, to pěkně vypadá. A je to vynikající. Skvělý sendvič. Škoda, že byl tak malý. A teď tenhle. Vypadá obyčejně. Ale ne, on je sladký z želé hady. Moc mi chutná. A co je tohle? To je nechutný. To ani nechci ochutnat. O, a je to tak ostré. Pomozte mi, prosím. Dejte mi trochu vody. Musím to něčím zajíst. O, jo. Tenhle je nejlepší. Můj vyhrál, jo. Hurá. Tyjo, to je hustý. Wow. Zmrzlový zámek jsem ještě nikdy neviděla. Musím ho rychle ochutnat. I když ne, nechám se ho nakonec. Nejdřív se budu věnovat ostatním uchazečům. Ochutnám. Fuj. Je to jako by někdo smíchal Fantu s vodou. To je nechutný. Teď ochutnám zmrzlinu od Wednesday. Vypadá to zábavně. Gumový hadi? Dobrá. Je to moc dobrý. Líbí se mi to. Ale před námi je hlavní uchazeč vítězství. Jinakže se ochutnat tento krásný zámek. To je ale tak prostě milé.
chutná prostě báječně. Chci sníst každý kornoutek. Ujoj, kde se tu vzala ta bomba? Schovejte se! Co to sakra bylo? Chudák můj dortíček! To se povedlo. No to ne. Bylo to super, ale bylo to moc nebezpečný. Vyhrává Wednesday. Gratuluju. Já jsem to věděla. Ve druhém kole mě každý z vás musí pohostit pizzou. Zajímavý. I když pizzu jsem taky nikdy nedělala. Doufám, že to zvládnu. To hotové těsto je moc tvrdé. Udělám první sladkou pizzu na světě. To bude lepší. Sophie miluje sladké, takže velkou šanci vyhrát. Nejdřív musím rozpustit marshmallows. Udělám to fénem. Hotovo. Teďka k marshmallows šoupnu i popcorn. Tahle směs už vypadá velmi lákavě. Jen to musím důkladně promíchat. Míchám. Wow, tak to musíkám zaklad na pizzu. Podívejte se na to mňamku. Co je to za useknutou ruku? Není to nějaká ruka, je to můj pomocník. Ruka mi pomáhá míchat těsto na budoucí pizzu. Jasně, ale moc jí to nejde. Ona je v tomhle prostě ještě neskušená. Dobrá, dost povídání. Je čas dělat pizzu. Z těsta musím dělat placku a pak ji potřít rečetovým protlakem. Tak. Pak na ní pomocí síra nakreslím něco roztomilého. To budete koukat. No ale to ještě není všechno. Co by to bylo za pizzu bez oliv? Nádhera. Děvčata, já dělám pizzu celý život. Takže se mnou nemusíte ani soutěžit. Navíc základem mé pizzy bude barevný sýr. Takže pro mě hezčí než ta vaše. Jo, to je nádhera. Za to já se svou pizzu upeču pomocí plamenometu. Jdeme na to. Super, hotovo. Dovolte šílenkyni, aby se do kuchyně tahla plamenomet. To je noční můra. I když, teď už mám pizzu taky hotovou. Tak to bych na Wednesday poděkovat. Wow. Vy už máte všechno hotové. Tak to bych měla svou pizzu před další sladkosti. Třeba nutelu, gumové medvídky a jasně, že skytlsky. Dej si, Sophie, dobrou chuť. Wow, už ty pizze prají velmi lákavě. A začnu s toho sladkou pizzou. Nedá se jim zdobřit s rukama. Je dobrá, ale moc sladká. Podívejme se, jakou pizzu mi udělala Wednesday. Ona dokonce i na pizzu nakreslila něco strašidelného. Co to je? Fuj, to jsou olivy. Nesnáším olivy. To je hrozný hnus. Zbývá chutnat šéfovu pizzu. Doufám, že jim bude chutnat. Wow. Vypadá báječně. Je vynikající, miluju sýr. Zajíš je tak barevný a tak pěkný. Podívejte se, jak se táhne, to je báječný. No, je to jasný, tohle je to nejlepší pizza. Šéfe, gratuluju. Jo, já jsem to říkal, že pizzu dělám celý život. Díky, Sophie. V posledním kole pro mě udělejte nějaký sladký dortík. Máš to mít? Jess, proč nedložíš ten telefon? Neslyšíš mě? No dobrá. Odlož ten telefon! To už je lepší. Je na čase dělat dortíček. Dobrá, dobrá. Udělám Sophie neobliký dortík v hrnku. Na to do něj musím nasypat kakao. A trochu mouky. Pak tam rozkopnu syrové vejce. Přidám trochu cukru a jedlé sody. Celkově uděláte prostě obyčejné těsto v hrnku. No a teďka to ještě zaliju mlíkem. Teď to musíte všechno rozmixovat takovým malinkým mixérkem.
Je maličký, ale silný. No, všechno hezky promícháme. A můžeme dát mi budoucí dortík do mikrovlnky. Teď musíme chvíli počkat. Vidíte, jak se nejnovější době dělat dortíky? O, je hotový. Vyndám ho. Je to super. Základ je hotový. Ale ještě to musím nějak ozdobit. Jasně, použiju krém a M&M's. Podívejte se, jak je to roztomilý. Tak, M&M's mám tady. Je, to vypadá tak krásně. Já jsem se úplně nadšená. To je nádhera. Myslím, že Sophie to fakt ocení. Kdo to klepe? Benzo, co to děláš? To nic nejde. Jen chcete o sušenky rozdrobit, protože právě drobenka z nich bude základem pro můj cupcake. Už to chápeš? Ale jen s drobenkou se neobejdu. Potřebuji nějakou lepící hmotu. Takže čokoládový syrop bude ideální. Teď musím vzniknout hmotu hezky promíchat a vytvarovat z ní malé keksíky. Tak, hotovo. Myslím, že to Sophie bude chutnat. Wednesday, to vypadá strašně nudně. Jo, ty nevíš, jak se dělají opravdu dortíky. Tobě ani nevídou. A moje ano. Stačí jen dát trouby. Nádhera. A zbývá už nebudeme budoucí keksíky vyrobit podtácky. Budou to skleničky naplněné různými dobrotami. Jak víte, sladkosti není nikdy dost. Jen si podívejte, krásně vypadají bonbonky rozdělené podle barev. Hned jsou ještě lákavější. A nastal čas na krém. A prošneme se to keksíku obličejíček. Díky něm budou keksíky ještě roztomilejší a budou taky líp chutnat. Fuj, ten kuchař je tak laciný. Tady je můj dortík vytvaru hrobu, se kterého se chystá vyjít zombie. Myslím, že to geniální nápad. Podívejte se, jak je to super. Je to jako z hororu. Chce to ještě trochu čokoládového posypu, který padá jako hlína. Tadám, Sophie si to zamiluje. Ruko, pojď sem hned. Mám další nápad. Co to sakra je? Uříznutá ruka? To je hrůza! Oh ne! Chudáci mý keksíčci! Co jíka budu dělat? Ruko, z té bude skvělý držák na dortíky. A ty, šéfe, se budu se smířit s porážkou. To určitě! Já to stihnu všechno napravit! Tohle jsem! Ještě trochu! Všechno to bude hotové! A stop! Chci ochutnat keksíky, tak mi je dejte. Zajímavý. Seme, tentokrát se dědince povedlo. Je to nějaký bordel a ne keksy. Wednesday zase udělal něco hrozného. Někdy předtím jsem neviděla dortíky ve tvaru hrobu. Ale musím uznat, že je to docela dobrý. Fakt dobrý. A co to je? Useknutá ruka? To je strašný. A ona se dotkla mého dortíku. Hnus. Jess, veškerá naděje na tobě. Tvůj dortík v hrnku je opravdu skvěle. Doufám, že je dobře chutná. Jo, je úžasný. Jess, gratuluji k prvnímu vítězství. Jo, konečně. Čekal jsem na to tak dlouho. Hurá.